Light of Warriors už je pátý ročník, pořádáme ho spolu s Lojzou Škeříkem. Pořádáme ho od roku 2012. Tak určitě emoční zážitek byl pro mě, když Radim Kušnírek vyhrál pás Light of Warriors. A když já jsem zápasil, asi pro mě každý nástup, každý bude vyloženě srdcová záležitost. Tenhle rok se určitě můžou diváci těšit na Davida Vinče. Že Petr Kareš má velmi dobrýho soupeře, Honza Malach a Tomáš Penc jsou takový největší lákadla, ale samozřejmě tam je mnoho dalších, jako Jirka Vaňata, Procházka a spousta dalších, Marián Tuma, který tady se mnou trénuje, což jsou lákadla, myslím, pro Liberečany opravdu. Letos budou 12 zápasů. V boxu jsem se dostal asi přes karate, judo, všechny bojové sporty, které asi existují, protože za komunistů to tady moc nebylo. Pohybuju se v tom od malička, takže to je taková moje záleba, asi životní směr. A pořádání, prostě to nějak samo přišlo. Asi před díky Danovi Pernerovi, no, asi díky Danovi Pernerovi. To byl jeho nápad, takový námět a my jsme to potom už jenom rozvinuli. No. No, bojový sport je asi jako každý sport o disciplíně a hlavně učí ty lidi, nebo ty kluky a holky, že za nic zadarmo není, prostě pro všechno si musí vydobít a všechno si musí vymakat a kdykoliv cokoliv odfláknu na tréninku, tak potom se to projeví v tom zápase a myslím, že to je výborná příprava i do života. Pokud jde o kluky a jejich zápasy, moje očekávání, tak samozřejmě teď asi nejtěžší zápas je pro Davida, nejtěžší zápas jeho kariéře s Bartem, který už je zkušený zápasník, všichni ho znají. Je to celkem střelec, silný chlap, velký, takže myslím, že bude opravdu velká mela. Potom Marián ten prostě pokaždý nechá srdce v ringu, takže to taky si myslím, že bude se na co těšit. Martin Prýzdubský, který má s Kozelkou z Jablonce, tak to bude prostě taková mela, protože oba dva kluci nic neřeší a uvidnou do sebe od prvního kola do posledního kola, tam nechají duši. Honza Malach a Tomáš Penc MMA, no tak MMA myslím, že vždycky se na to dívat, všichni víme, jak je to tvrdý, jsou to malý boxerky, de facto bez chráničů. Za oba kluky myslím, že máme se všichni na co těšit. No, příprava na Night of Warriors de facto nikdy nekončí, protože v okamžiku, kdy skončí jeden ročník, tak se připravuje hned druhý. Chtěl bych poděkovat hlavně sponzorům, partnerům, bez tady bych to samozřejmě nikdy nezvládl, protože i když si všichni představují, že vstupenky vydělají na samotný galavitě, tak to ani nebude. Chtěl bych ještě poděkovat divákům, který pokaždý dělají úžasnou atmosféru. Naposledy, když jsem byl já, tak jsem si to neskutečně užil. De facto pokaždý, když si to pouštím z videa, tak jsem úplně nadšený z toho, jaká tam vzniká divácká kulisa a doufám, že to bude zase